My jsme mohli teďka přejít k tomu dalšímu tématu. Dobře, já ještě bych předtím možná tady zmínila to, že jsme byli v sobotu pozvaný panem Vladimírem Štěpánem do obce Samopše, kde teda byla také akce Hnutí Jasan, kde vlastně se ustanovovaly jakési místní organizace, nebo buňky tomu říkají, v jednotlivých regionech a Jasan takhle rozšiřuje tu svoji politickou činnost tím, že je potřeba prostě zaktivovat lidi, kteří nejsou úplně v centru, ale tak, aby Jasan se dostával do povědomí i po celé republice. Takže tady ta schůze ustanovující právě tady ty buňky se odehrávala v Samopších, kde bylo nádherné počasí, krásné místo, to je v areál bývalého pionýrského tábora Poldovky, takže od Kladna. Nedivím se, že tam jezdili děti. Bylo to tam opravdu moc pěkný, takže jsme byli při tom aktu, kdy tam promlouvali jednotliví řečníci. V čele seděl tady pan Vladimír Štěpán a také tam byl místopředseda Jasanu, pan Jan Dejsek. To, že jsme se tam takhle sešli, bylo moc fajn, že se lidé scházejí, že vytvářejí tu sounáležitost s těmi zakládajícími členy, kteří mají stejné názory, to je důležité. Ty jsi mluvila o Budapešti, určitě to ty lidi posiluje. Vzhledem tomu, že my jsme vlastně v politice a pozorujeme ji a komentujeme tam tady pomalu 10 let, tak já jsem ráda, že lidé jsou aktivní. Nicméně já musím říct, že v podstatě se opakuje to, co se tady už zakládalo mnohokrát a s nadějemi. Ale nakonec ta energie, která je potřeba a i financí pro to, aby vznikl nějaký fungující celek, tak tady dosáhl jediný člověk těch výsledků, které očekávají teda všichni, a to je teda Tomio Okamura. Ten byl jediný, který vlastně se dostal do, nepočítám Babiše, že jo, ale dostal se do sněmovny a v podstatě teda ovlivňuje, byť je v opozici, tu politiku, tak jak jenom může, je velice aktivní. Vladimír tam byl kapal pozván panem Vladimírem Štěpánem. A také tam Vladimír promluvil velmi dobře. Myslím, že to zarezonovalo. Tak víme, že Vladimír je vlastenec a promluvil tam jako srdcař. A lidem se to velmi líbilo. Také tam zmínil i tu situaci, kterou tam předtím také někdo zmiňoval, co se týká omezování svobody slova a politické procesy, kterých vlastně my jsme se nakonec účastnili taky. Takže to tam Vladimír o tom také mluvil. Ta odezva byla moc pěkná. Lidé pak mu tam podávali, konkrétně dvě paní, které seděly vedle nás, tak mu podávali ruce a bylo to takové velice milé. Takže jsem ráda, že jsme tam byli, bylo to fajn. Ale já k tomu mám přece jenom jednu poznámku. Je pravda, že hnutí Jasan je vlastně na bázi odborníků, že pan Štěpán se věnuje energiím a v podstatě tady i na rádiu i nabízel určité služby výhodných odběrů elektrické energie a plynu. Takže ta spolupráce rádia i s panem Štěpánem s Jasanem vlastně tady jasně je. Oni nejdou do Evropského parlamentu, ale uvažují o tom, že půjdou potom do parlamentu tady národního českého. Budou se účastnit parlamentních voleb. Je to ještě za dost dlouho, uvidíme. Ale já vždycky, když vzniká nové uskupení, tak trošku mi zatrne, že tady nastává situace, kterou my už zažíváme po tolikáté, že nakonec vlastně ta energie vyšumí ve volbách a hlasy propadnou. A protože máme takovou dlouhodobou zkušenost s volbami a s tím výsledkem, tak jako, že ty naděje některých vlastenců, řeknu, anebo možná pseudovlastenců, ale jsou to vlastenci, kteří trošku jsou takový jako anarcho, jo, takový ty horké hlavy, tak pak vlastně to veškeré úsilí a naděje do budoucna vyšumějí. Vlastně tam dojde k tomu propadu, k deziluzi, a k situaci a stavu, jaký je třeba teď, že stačí hodně málo pozměnit zákon ústavní, tak jak to udělal pan Rychetský pár měsíců před volbami, a využije každé slabosti a neschopnosti opozice adekvátně rychle reagovat
na ty zákony, které takhle byly narychlo ušity. Na rozdíl od bývalé opozice, která teď je koalice vládnoucí, ti už byli na tu situaci připraveni. Ti už byli k tomu přivedeni. Oni měli všichni společný zájem dostat se ke korytu pod rouškou demokracie. Víme, že slovo demokracie je zneužíváno. A vždycky spousta lidí na to naletí, protože za těmito lidmi jsou média, která mají velkou moc. Nakonec se tomu říká sedmá velmoc. Že? Já jsem už mnohokrát mluvila o tom, že tato média byly lidem ukradena. A jediný, kdo tady informuje, je Alternativa. A to samozřejmě se nehodí. Takže takové ty různé zákony, které omezují svobodu slova, politické procesy a tak dále, to je právě příprava na to, aby ti, kteří jsou u koryt a kteří se tam dostali a mají takovou sílu 108 hlasů, dělají všechno pro to, aby si ty koryta udrželi. A tady je potřeba začít myslet pragmaticky a udělat v podstatě to, co udělali naši bratři na Slovensku. Sjednotit se, ne tříštět, jo, mít priority a prostě to dát. Tady ještě jedna věc je, samozřejmě jsou lidé, kteří jsou zklamaní, tak to zkouší, jednou to zkusili, teďka řeknou, že už teda to si zjistili, že to nemá cenu, že to teda dáme té SPD, anebo teda tomu Babišovi při nejhorším, když teda víme o Babišovi, co to je zač a tak dále. Ale pak jsou tady bohužel takoví ti nevlastenci, kteří už vlastně mají takovou tu radost, že zase na SPD něco našli, tak se ten hlas opět zahodí, propadne pěti koalici. Ale lidi, já se ptám, co pak nemáte děti, co pak nemáte vnoučata, co pak vám je to jedno, že prostě takhle hloupě volíte a de facto se vám sníží životní úroveň díky různým těm daním a různým těm poplatkům a tak dále, snižování valorizací důchodu a tak dále. Co pak nemáte vnoučata, tak opravdu je potřeba začít myslet a ne hltat nějaké pseudoalternativy Ironet, že pan VK řekne, že to nevadí, že starejte se o svůj rodinný kruh, co pak jste všichni milionáři, abyste v případě nějaké hodně špatné vlády mohli tamhle někam jít do Severní Ameriky a žít tam. Mm-hmm. Já si teda myslím, že spousta lidí prostě na to nemá, neumí jazyky, nemá finanční možnosti, nemá na to věk, tak je potřeba tady bojovat a ne přemýšlet o tom, kam se odstěhuju. To si myslím, že je skutečně už takový výraz prohry. Mm-hmm. Ale když se podíváš do minulosti, do dějin, tak víš, že tady v té české kotlině opravdu byli vždycky rozhádání. Podívejme se do minulosti na dobu husickou, na kališníky a katolíky proti nim a tady ty války teda ve jménu náboženství nebo víry. Bylo to tady vždycky a vždycky i určitá místa, jako byla Praha, reagovala odlišně od venkova. Takže vůbec není to, co se děje, něco nového. To tady vždycky bylo. Také se říkalo, že si český národ nedokáže vládnout sám sobě. A taky lidé, kteří se dostali třeba do zahraničí, tak jak se říkal, že uvažují o tom, že by emigrovali, jo, a dostanou se potom do skupiny stejné národnosti. Je to skupina Čechů v Americe nebo kdekoliv jinde na světě. Najednou ten člověk zjistí, že zatímco ostatní národy, když jsou v zahraničí, migrují do zahraničí, tak se tam přátelsky scházejí a dobře vycházejí spolu, podporují se, tak Češi si dělají na schvály. Vlastně klidně potrhnou někoho. To jsou zkušenosti lidí, kteří byli v zahraničí a kteří prostě se dostali do těch situací a budou ti o tomhle říkat, že vlastně Češi jsou národ, kdy lidé jdou proti sobě. Tak i takový je český národ, takhle se projeví, když je někde v emigraci. My jsme byli na Slovensku sice krátce a viděli jsme prostě ta uvolněná atmosféra tam byla a spousta lidí tady řekne, jakýsi pan Michal, řekne, že Ficovi nevěří, že to není ta správná opozice a tak dále. Víte co, člověk se musí řídit
heslem, že kdo chce víc, nemá nic. A takhle to prostě je s tím naším národem, že my si vždycky vysníme tu modelku, tu princeznu, a když to není ta modelka, tak prostě je to špatný. Jo, a ještě tak... čekáme na to, že teda ten dotyčný někde udělá nějakou chybu a chytáme se všeho, co by mohlo být negativní a co by mohlo druhého poškodit. Konkrétně v těch samopších jsem zachytila zprávu o tom, že den předtím pan VK mluvil o tom, o Znojmu, kde v zastupitelstvu je ANO a SPD, a že tam hlasovali spolu pro spolupráci s nějakou neziskovou organizací a že jdou vlastně proti tomu, co hlásí. A tady ten záznam z té schůze, z toho zasedání běžel potom po internetu, vysílalo to KTV. Nebylo to kompletní? Nebylo to kompletní, byl to vlastně jenom takový výřez a jako zarezonovalo to teda ve mně hodně, hodně, a říkám, no tak jako je to jenom část toho zasedání, dá se to manipulovat a už když se toho někdo chytí, jak se říká, jak košile, tak asi to nebude úplně v pořádku. Takže děkuju všem, kteří mi pomohli. Okamžitě se to dostalo k vedení a druhý den paní místostarostka Znojma vysvětlila, o co se tam jednalo. Že se hlasovalo o tom, že se bude hlasovat o nějakém programu, ale nebylo to tak, jak to bylo zmanipulované, že to bylo o té spolupráci. Takže takhle. Ale víte, spousta lidí říká, a je to tady a už zradili. A to je ono, jo? A ty všichni, oni něco hlásejí. A pak, když se dostanou teda na ty posty, tak zrazujou. Tak říkám, ne, nebuďte lidi hloupí a neskákejte hned na všechno, co vám kdo pustí. Ani nepotřebuje umělou inteligenci. Lidi si to pokazí sami. Já teď koukám, že jsem teda mluvila docela dost dlouho a že už jsme na konci našeho vysílání. Máme 19 vážení. My se s vámi loučíme, protože předáváme vysílání dalšímu studiu. Moniko, děkuju moc krát, Martine, tobě taky. Děkuju a nezahazujte prosím hlasy a nebuďte nevlastenci, ale skutečnými vlastenci.